Teď vám představíme 70letého Čecha, jehož jméno vám možná moc neřekne, ale buďte si jistí, že v zahraničí je považován za legendu mezi kaskadéry. Jaromír Vágner žil v emigraci a proslavil se zejména před 30 lety přeletem Atlantiku na křídle letadla. Na kontě má desítky dalších kaskadérských kousků, ale kvůli zdraví se stáhl do ústraní. Až teď ho v domově důchodců vypátral jeho velký obdivovatel. Adrenalin mu zachutnal víc než cokoliv jiného. Jaromír Vágner se stal ikonou kaskadérů. Jako jeden z prvních lidí se nechal táhnout za jedoucím autem v rychlosti 215 km v hodině za provozu na dálnici do Frankfurtu. Mě vždycky považovali za blázna. Jiným klukům v jeho věku se zapalovala lítka. Od mladého kaskadéra létaly skutečné jiskry. Dostal ale chuť na větší sousto. Z Německa do New Yorku cestoval na křídle letadla. Let přes Atlantik trval s 5 přestávkami 44 hodin. Letadlo se dostalo do výšky 4000 metrů nad mořem a letělo průměrnou rychlostí 270 km v hodině. Do dneška prý tento rekord nikdo nepřekonal. Když něco takového máš, to nesmíš nic strach, kamaráde. Buď to umíš, nebo to neumíš. On to uměl a zapsal se tak do Guinnessovy knihy rekordů. Osud byl k němu ale obzvlášť cynický. Kariéru nakonec ukončila obyčejná autonehoda. Zeškrabovali mě ze slůpa, no. Zaspal jsem a bum. Průkopníci v těch jednotlivých odvětvích čehokoliv je třeba před nima smeknout. Jaromír Vágner teď žije v domově seniorů v Podlesí. Tady ho objevil jeho velký fanoušek, mladý kaskadér David Bryknar, který v bruslení za autem už překonal svůj vzor. Drží rekord 270 km v hodině. Jsem strašně šťastný, že jsem pana Vágnera našel, protože já ho hledám od roku 2004. Intenzivně mi pomáhalo přes 10 lidí. Další podrobnosti o emotivním setkání dvou generací kaskadérů najdete na našem portálu TN.cz. David Vaníček a Marek Švidrnoch, Televize Nova.